na sebe úkol vyhnat vás z divadla. Prohlédl jsem všechny zlořády a shledal jsem, že divadlo je rejdištěm satanovým, semeništěm hříchu a sakristií ďáblovou. Jestli se chcete naučit, jak klamat své manžely nebo manželky, jak smilnit, jak dosáhnout něčí lásky, znásilňovat, plést hlavy, šidit, mást, pochlebovat, lhát, proklínat, křivopřísežničit, svádět k děvkaření, stát se protřelým kurevníkem, parazitem, marnotratně utrácet peníze, mařit čas za hálku, rouhat se, zpívat sprosté a necudné písně, mluvit o plzlosti, odávat se píše, poškalebovat se, vysmívat se. Vydejte se do divadla.